Já ti něco prozradím. Já jsem super tajný intergalaktický kosmonaut. Tak koukáš, co? Poletím jako první člověk na Mars. To je typický. Akorát děláte nějaký blbosti, že jo? Všichni tě mají plný zuby, všichni na mě tlačí, tak co mám dělat? Se cítím jako nějaký komparzista. Vypadám jako čurák. Všichni víme, že jsi byl, že seš skvělý herec. Ale jenom ten chlast, no. Prej moc chlastám. A to vadí? Umělci chlastaj. Jen ty, co chytějí nějakou funkci, přestanou. Ty jsi zvědavý na ty kurvy, co? Vyhančení, nemáš pědo? Bože. Já si ohromnou službu budoucím generacím přijdem. Kurva vesmír. Přišel jsem za tebou. Prozatím budeš bydlet s maminkou, dobře? Vítejte u dalšího dílu našeho pořadu Star. On neví, co je krása. Nechlastej a potom možná přijď. Vy vůbec nevíte, kdo je můj táta. Když tak nad tím přemýšlím, nevím, kdo jsem.